Pro dnešní den jsem si připravil plněný sýr na grilu. Nevím, co si úplně pod tím mám teda představit. K dnešnímu vaření budu používat gumové rukavice. Bude to zajímavý, jsem zvědavá, jak to zvládnem. Dneska bych si dal nějaký pořádný kus masa. Dobrou chuť. Čekal jsem fláku, to buď kuřecího, anebo nějakou vepřového. Prestreté. Dnes o 17.50 na Jojke.